další kontejner. No, ty to vidět, že bych měl tady na tu etáž, to je tady na vrchu. Jo, kluknu ho tam, přijdu dole a dám ho na místo. Jestli vleze. Vleze? Walking down through the street, my heart is out of its beat. I am blue, you are right. Let's go fight and be alright. Come on, I mean, to the beat, go. I don't know if you ready or no. Yes. Vidím to růžově. Ne, tmavě červeně. Hnědočerveně. Tmavě červená. Zdravím. Ahoj. Ahoj. Tak, sešli jsme se na místě. Mám několik otázek. Neříkej. Jo. Jaký? Jo, co vás k tomu vedlo? Co mě k tomu vedlo? Nás k tomu vedlo. Čím jste se inspirovali? My jsme se inspirovali samozřejmě tebou, jako čím jiným bychom se inspirovali, že jo? Co? Si to budeš stavat, jo? Já si to budu stavět, ano. Už se těším. Je to výborné a dokonalé. Tak já ti pomůžu, chceš? Jo. No. To by se hodilo. Ty máš svaly, já mám čáry. Dobře. Ty vole, jsme fakt dobrý. Perfektní. Takže, presouváme se a čo všechno budeme potřebovat. Aku, vrtačka, pistol, nějaké uholníky, nářadí, kleštěné železo, bruska a samozřejmě důležitá je svářička, klíče, vrtačka, máfel, pila na železo, minimálně 2 bomby, orzávací nožíky, kleštěnitovací. Tu máme vlastně orzávátko, které jsem si vyrobil vlastně na polystyren. Opět zase nějaké klíče, šroubky. Pro mnohých známá drtička polystyrenu, pak spousta hader, nějaké vodováhy, světlo, množstvo náradí, špachtle, hladítka, štafle, prodlužka. Tak, já už se nacházím na městě chillu. Tak, tady nás čeká kontejner, za mnou už kráčá majitel. No a tu, v tom karavanu budu bydlet. Sprcha, voda neteče, zapojím, ano. Dobře. Tady voda neteče, zapojím. Čůrat tady do té rourky. Se trefíš, jo? Ne trefím. A co to děláte, mistře? ti dojde šťáva. Ano. Jo, tak tady si prostě zapustíš. Zde vidíš obývací pokoj. Ano. Aha. Momentálně si ve vstupní hale. Aha. Když pojedeš 3 cm, tak si v kuchyni. Aha. Zde sporák. Aha. Ten užívat nebudu. Tady dřez. Ano. Zde je šatna. Aha, ok, tak. Tady je kotelna. 5 a 6. Koupelna. Koupelna. Dobře. Koupelna. Zapnu elektriku ještě. Je tady solární elektrárna na střeše. Aha. Tak. Tady se svítí. Voda teče. Dobře. WC, voila. Voila. Ložnice. Ložnice, jakou to má dĺžku? Já se tam vlezu? Takže to je takové 3+1. OK. Budem být Jo, a ještě něco důležitého, tady je lednice a tam jsem ti nachystal všechno podstatné, co budeš potřebovat. Jo, takže... Pivo. Pivo? Ano. A... Rum. Jo. Čerstvý, dobře. Jack Daniels. Aha. Martiny, kdybys jako před obědem, kdybys vepřovku nebo tak chtěl, víš, tak předtím se dej Martiny. Rozumím. A jako si
pořád tak trošku Slovák, ne? Nie, teda áno, som, ale nepijící. No, to je úplně jedno, takže tatranský čaj, rozumíš? Ježiši, Bys měl mané. jako užívat No, každé ráno. Jo, je to voda. Ty že nevíš, že tu ledničku jsem si tam nachystal pro sebe, víš? Tak, přátelé. Ja som v kontajneru. Tady je už v podstate vesměs drtivá väčšina materiálu. To znamená, že sa môže pracovať bez toho, aby sme dojížděli po stavebninách hore a dolu. A preto moja otázka znie, tak ako som sa už zeptal na Instagrame, čo myslíte? Keď mám všetek materiál, za jak dlouho dokážem postaviť vlastne holodům. To znamená, že vyrežeme okna, osadíme okna, spravíme izolaci zevnitř, zvenku, rozvody elektriky, rozvody elektroinstalace a vymalujeme na bílo. Kolik času bude na to treba? Čo myslíte? V klidu napíšte do komentářů vaše tipy a ja som sám zvedavý, za aký čas sa nám to podarí. Teď sa chystám rozmeriť okna, alebo rozmerať okna s tým, že vlastne budeme používať okna RI, okna z Bzenca a v podstate vesměs budú úplne stejné ako tie moje na mobilné verzi. Jediný rozdiel bude, že tu bude celé zrcadlovo otočené. Takže tak ako u mňa sme vošli a napravo bola kuchyň a kúpelka, do ľavej strany obývák a ložnica, tak tu bude presne naopak. Ložnica bude sprava a kúpeľňa bude v ľavej strane. A dôvod bol aj to, že vlastne po ľavej strane vlastne sú siete, na ktoré sa budeme pak posledne chytať. Tak, průběžná informace. Okna mám rozkreslené, ale dochádza k malej zmene. A zmenou bude to, že spodný jekl nebudeme dávať. Skúsim to vyrezať tak, aby sme sa dostali na hranu vlastne jeklu, ktorý vlastne je u kontejneru ako originál. S tým, že vlastne do toho by som chcel, aby sme už priamo montovali okna. Tak mi si vysvetlí, čo som tu nakreslil a jak som to počítal. Stavební, garantovaný stavební otvor potrebujeme 303 x 235 cm. Vieme, že budeme používať dosky a jeklo. Jeklo máme 40x60 a desky máme 2,2 cm. To znamená, že musíme z každej strany pripočítať desku a jeklo. Zo spodku jeklo, z vrchu jeklo a deska. Ide o to, že zo spodku si dávajú vlastne oknáři vlastní profil. Tým pádom vlastne potrebujeme 230 alebo 303 na šírku plus vlastne 6,2 je to na 0,4, potrebujeme 315 a na výšku, pokud máme 235 a budeme pridávať 6,2 a 4 je 10,2, budeme potrebovať na výšku 245,5. Tak, čo sa týka takových tých drobných detailov, pokud chceme zachovať to, aby jekl, ktorý budeme vařiť, bol z vnútornej strany, musíme ho vařiť alebo rezať nie tady, ale v tej prohlubni. Tým pádom vlastne jekl bude dovnútra a šroub, ktorý bude od oknářů, má možnosť ísť do profilu, alebo teda cez profil z vnútornej strany. Pokud by ste zachovávali interiér a exteriér vlastne z kontejneru, tak pak by vám tam trčali šrouby, pokud by to bolo tady. Takže je dôležité si vždycky počítať s tým, kam bude kotviť oknář okna. Jo, takže tu budeme profil dovnitř.
to isté pak potom vychádza z tejto strany. Jo? To znamená, že tu budeme řezať, profil bude z vnútornej strany a šroub pôjde s veľkou pravdepodobnosťou sem dovnútra, takisto do protivky. Jo? Toto sa vystúži a zasa tu bude pokračovať druhé okno. Jo? Takže nie tu, to je špatne, ale musíme sa držať vlastne rozmeru, ktorý je vlastne ten, ktorý ide do venku. Bola to docela rýchlo. Dobrý. Tak, přátelé, mám za sebou úspěšně prvé kroky práce. Podarilo sa mi vyrezať dve okná. Troška mi sice počasie komplikovalo život, ale nejak som to zvládol. Navrdol som tam v podstate už aj dva rámy, kedy sú samozrejme iba zabudované. Dve okná mám prichystané. V podstate to vyzerá teraz takto. Tak, jedno okno a výstuž a druhé okno. Ja ešte dneska budem chvíľku píliť, to znamená, že tu budú vchodové dvere a tu bude pak medzera a pak kúpeľňové dveře. Dnešný úkol splněn. Máme vyřezané a zabalené dve okienka. No a podarilo sa mi pre istotu vyrezať aj z bielé okno v kúpeľni a vchodové dvere. Nicméně nechávam to na poistkách, pretože to už by som dneska nestíhal a zítra je taký den. Kdy přijdu v okna? Ve čtvrtek. Ve čtvrtek.